Nízkoprahové zařízení pro děti a mládež svatého Františka z Assisi, neboli Fanouš, je klubem pro milevské děti, které se tak nemusí nudit v ulicích. Najdou zde stolní hry, fotbálek, hudebnu, mohou zde využít služeb doučování a také si o čemkoliv promluvit a poradit se. Především sem přichází do prostředí nabitého pozitivní energií. Zahrada, jež je v klubu velmi oblíbená, nutně potřebuje rekonstrukci. Podpořte nás v letošním ročníku programu Éra pomáhá regionům. Děkujeme.